Česká televize uvádí italský dokumentární film. Objevování Peru. Druhá část. V Peru existují starobylé stavby, jejichž technologie mohou být výzvou i těm dnešním, nejmodernějším. Jak mohli tehdejší obyvatelé postavit něco tak nádherného? Kde získali takové vědomosti? Prý jim tyto znalosti předali bohové, jako dědictví jedné, dnes zapomenuté, rozvinuté civilizace. Uplynulo více než jedno století od prvního objevení, ale silné větry na poloostrově Paracas, asi 250 kilometrů jižně od Limy, dosud nezavály stopy obří plastiky vyhloubené do písku. Říká se jí Paracaský trojzubec nebo svícen. Prý byla vytvořena Paracaskou kulturou, která obývala tuto oblast mezi lety 300 před Kristem a 200 po Kristu. Ale je to jen hypotéza. Jen málo kronik se o ní zmiňuje, neudávají se ani autoři, ani doba vzniku. Neexistují žádné testy, které by umožnily datovat prostou vyhloubeninu v písku. V její blízkosti nebyly nalezeny žádné oděvy, nádobí, ani nic jiného nezbytného pro určení stáří pomocí uhlíkové metody. Takové nálezy se obvykle váží k podobným místům, ale lze z nich určit víceméně přesná data. Existovala domněnka, že je to ukazatel, který označuje směr k významným městům starodávné říše Inků, jako jsou Cusco, Machu Picchu nebo Nazca. Ale prodloužení jeho centrální osy se ztrácí přímo v Tichém oceánu. Další hypotéza říká, že je to náboženský symbol. Možná strom života, nebo je na obrazci na zemi zobrazen Jižní kříž? Každopádně skutečnost, že vertikální osa měří téměř 200 metrů, horizontální zhruba 120 metrů a skloncení asi 40 stupňů, nabízí hypotézu, že záměrem tvůrců bylo, aby tento objekt bylo možné spatřit z velkých vzdáleností. Nějaký orientační bod, ukazatel, jistý druh majáku? Pro ty, kdo připlouvají, je z moře viditelný ze vzdálenosti větší než 15 kilometrů od pobřeží. Letecky se dá rozeznat ještě dříve. Podle výzkumu profesora Zekária Sicína, jednoho z největších světových znalců sumerského klínového písma a odborníka na starověké civilizace, představuje tento symbol boha Viracochu a označení místa, z nějž se potom tento starověký bůh vydával na další návštěvy. Nadřazená vyšší bytost, hlava národa se schopností chodit po vodě a létat, uctívaná pod různými jmény po celé střední a jižní Americe, která ukázala cestu nové civilizaci po velké potopě. Viracocha se ale vůbec nepodobal lidem, kteří tehdy obývali tento kontinent. Neměl tmavou pleť a nebyl oholený.
Jednalo se o někoho ze starověké vyspělé civilizace, dnes již zapomenuté, kterou zničila nějaká katastrofa? O jakéhosi vůdce skupiny, jež byla vybavena technologií nepochopitelnou tehdejší populaci? Obyvatelé starověkého Parakasu, žijící v oblasti rozkládající se kolem Trojzubce, byli prostí a mírumilovní. Živili se rybolovem a primitivním zemědělstvím. V Parakasu byli šikovní tkalci a tvůrci překrásné malované keramiky. Tento životní styl je ale v ostrém kontrastu s tím, co je nejvýrazněji charakterizuje. Trepanací, čili proražením a deformací lebky. Deformace bylo dosaženo stažením lebky novorozenců obinadly nebo dřevěnými destičkami, které nutily lebeční kosti růst abnormálním způsobem. Tento zvyk musel způsobovat velké bolesti a přesto byl praktikován velmi dlouho a byl rozšířen také ve velmi vzdálených oblastech, například v Egyptě, na Maltě a ve Střední Americe. V těchto místech byly nalezeny zdeformované lebky staré více než 6 000 let. V souvislosti s tímto zvykem je zvláště zajímavá skutečnost, že byl praktikován i civilizacemi, které neměly mezi sebou žádné kontakty. Jeho rozšíření je tak ještě méně pochopitelné a vysvětlitelné. Také jiné národy praktikovaly deformace. Májové například docílili zavěšením dvou kuliček na vlasy u dětí šilhání. Číňané deformují ženské nohy v některých případech dodnes. Ale tyto zvyklosti zůstaly pouze v daných kulturách, aniž by se rychle šířily mezi jinými národy, jak k tomu naopak došlo u deformací lebek. Tato deformace byla navíc považována za znak odlišení se a byla praktikována jen ve vyšších vrstvách společnosti. Zobrazení Viracochi, která se dochovala až do současnosti, zachycují bytost menší, zavalitější postavy s krátkýma nohama a velkou hlavou. Byla tedy deformace lebek způsobem, jak se podobat Bohu. Ika je městečko ležící jižně od Limy. Ve zdejším muzeu opatrují další nevyřešenou archeologickou záhadu. Doktor Javier Cabrera d'Arkea byl lékařem. Jako potomek zakladatelů tohoto města pozvolna přeměnil svou lékařskou ambulanci na muzeum. Dnes je ve třech místnostech nashromážděno asi 11 000 kamenů, vážících od několika gramů až po 500 kilogramů. Jedná se o zuhelnatělé andezity vulkanického původu. Znovu se vynořili z hlubin druhohor, éry, která započala přibližně před 230 miliony lety a skončila asi před 65 miliony lety. Na jejich povrchu jsou rytiny. Tento příběh začal v roce 1966, kdy přítel daroval Cabrerovi kámen s vyrytým obrázkem prehistorického zvířete. Kámen v něm vzbudil velkou zvědavost a tak se snažil vypátrat jeho původ. Zjistil, že existuje mnoho dalších. Tyto kameny se také staly obchodním artiklem. Venkované je sbírali a prodávali turistům jako suvenýry. Kameny se objevily v roce 1960. Vyplavila je rozvodněná Rio Ica. Od tohoto okamžiku začal Cabrera tyto kameny sbírat a studovat. A to až do své smrti v roce 2001. S postupem času byl stále více přesvědčený, že jednotlivé rytiny nejsou pouze jednoduchými uměleckými vyobrazeními, ale jistou formou obrázkového písma. Obrazy rozdělil doktor Cabrera podle námětů. Ilustrují jakýsi souhrn složitých vědomostí z oblasti astronomie a geografie, ale také chirurgie. Kameny mohou být proto považovány za stránky jedné ohromné knihovny. Na jejich povrchu lze spatřit zobrazení lidských orgánů, transplantace srdce,
Zeměpisné mapy celé planety, které ukazují, jak vypadaly kontinenty před miliony let. Astronomy, kteří studují pohyb nebeských těles. Vozy tažené koňmi. Klokany. Lidi s dinosaury. Ale dinosauři vyhynuli před více než 65 miliony let a člověk se na Zemi objevil až o mnoho milionů let později. Jak je tedy možné, že byli na těchto kamenech zobrazeni společně? Je obtížné si představit, že tak vzdálená civilizace byla na tak vysoké úrovni a měla znalosti, které jsou zobrazeny v těchto výjevech. Anatomie se zrodila až v 15. století, zatímco první transplantace srdce byla provedena v roce 1967. Zjištění, že Země je kulatá, se objevuje již několik století před Kristem. Ale takhle za použití dalekohledu pro astronomické bádání to vyhlásil až Galileo Galilei v 17. století. Koně vyhynuli tisíce let předtím, než je znovu přivezli do Ameriky v 16. století Španělé. A obyvatelé Peru nepoužívali kolo a původní obyvatelstvo předkolumbovské doby neznalo klokany. Stojíme před velkým objevem naší doby nebo před senzačním podvodem? Jedná se o napodobeniny vytvořené z velké části jako kopie, které potom venkované prodávají turistům? Předpokládá se však, že Cabrerova sbírka spolu s kameny soukromých peruánských vlastníků a těmi, které byly vyvezeny do zahraničí, dosahuje počtu více než 50 tisíc kusů, což je enormní číslo i pro neúnavné padělatele. Navíc řada kamenů váží až několik stovek kilogramů. Jaký smysl by mělo vytvářet suvenýry tak neskladné a obtížně prodejné? A je těžké si představit, že by venkované, kteří sotva umí číst a psát, mohli mít odborné znalosti, které jsou vyryty do kamenů. Kronikář Juan de Santa Cruz Pachacuti Liamky ve své kronice ze 16. století píše, že Inkové říkali těmto kamenům manco, což znamená kameny moci, a tvořili součást pohřební výbavy aristokratů. Tato informace byla potvrzena v srpnu roku 1966. Rektor Vysoké školy technické v Limě Santiago Agurto Calvo a archeolog Alejandro Pecia našli v hrobce z předinské doby několik exemplářů. Zpráva o tom se objevila v prosinci téhož roku v odborné příloze jednoho limského deníku. Ale větší senzaci přinesl výzkum z petrologických laboratoří. Cabrera nechal otestovat kameny ve společnosti inženýrské geologie Mauricia Hochschilda a v Institutu mineralogie a petrografie Bonnské univerzity. Pro zkoumání zoxidované vrstvy, která pokrývá vrypy, ukázalo, že kameny byly opracovány nejméně před 12 tisíci lety. Pracovníci Muzea letectví v Limě, které vlastní 60 exemplářů, tyto rozbory ověřili a analýzy zopakovali. Výsledky potvrdily, že rytiny jsou skutečně staré nejméně 12 tisíc let. Nejsou to sice miliony let, ale i 12 tisíc let je překvapivý údaj. Dinosauři už dávno vyhynuli a nejsou nám známy žádné civilizace z té doby, které by měly takto obsažné vědomosti na tak vysoké úrovni. Podle Cabrery tato kultura, kterou nazval glyptolitická civilizace, zanikla následkem nějaké katastrofy, která zasáhla celou planetu a byla způsobena chybným použitím vlastní technologie. Je možné, že ti, kdo ji přežili, věřili do kamenů poselství, aby zachovali a předali své znalosti? Kámen se nemění po celá staletí. Nebo jsou to padělky, které vytvořili venkované? To však nebývá těžké odhalit. Kameny z městečka Ika zůstanou i nadále záhadou. I s fantastickým zobrazením transplantace mozku,
pyramidálního systému pro transformaci solární energie, její distribuce a využití, létajících strojů, které mají vzhled podivných mechanických ptáků. Ale let člověka je jednou z největších vymožeností, kterých lidstvo dosáhlo až v moderní době. A využití slunce jako zdroje energie je stejně tak z nedávné doby. Kdo je tento neznámý lid, který se vynořil z temné propasti času? Vzhled lidí glyptolitické civilizace je neuvěřitelně podobný zobrazením Viracochi, především tomu, které se nachází v Tiahuanacu, na březích jezera Titicaca. Bytost, která má krátké silné nohy, vystouplé břicho a hlavu, která svým rozměrem neodpovídá tělu. Stejnou tělesnou stavbu měli glyptolitičtí lidé. Krom toho je Ika poblíž oblasti s trojzubcem, kde sídlili Paracasové. Tito jedinci z vyšších vrstev, aby zdůraznili svůj původ, si deformovali lebky. Snad, aby se podobali pradávným Viracochům? Paracasové prováděli také perforace lebeční schrány a na kamenech z Ika glyptolitičtí lidé provádějí operace mozku. Na poloostrově Paracas je trojzubec, který podle profesora Sicina označuje začátek území, kde žil Viracocha. Ika je také blízko planiny Nazca, u které se objevují obrovské obrazce, viditelné pouze z nebe. Obrazce, které opět nacházíme na kamenech z městečka Ika. Může tohle všechno být výsledkem pouze celé řady shod okolností? Panamericana protíná rozlehlou vyprahlou náhorní plošinu Nazca, pokrytou obrazci, které zaměstnávají badatele celého světa. Úsek mezi 419. a 465. kilometrem prochází přímo uprostřed těchto tajuplných postav, ale ze země není možné si toho povšimnout. Na první pohled vidíte pouze kameny, které nevystupují příliš nad okolní terén, od kterého si liší jen barvou a mají různé tvary. Ze 14 metrů je viditelnost jen o málo lepší. A přitom je po celé planině rozeseto více než 200 obrazů a téměř 13 000 geometrických obrazců. Jen při letu je možné zjistit, co tyto obrazce na Zemi představují. Planina Nazca je jedním z nejvyprahlejších a nejnehostinnějších míst planety. Za rok zde prší jen zhruba čtvrt hodiny. Je to skutečné vyprahlé a kamenité peklo, ale současně ideální místo pro obrazce, které mohou zůstat beze změny po celá staletí. Tento terén je velmi zvláštní. Budete-li procházet pampou a postupovat vzhůru, máte jistotu, že tu ještě za 100 let najdou vaše stopy. Je tu vrstva železitých kamenů, které během dne odrážejí teplo. Tím vyvolávají víření teplého vzduchu, které nedovolí, aby se písek usazoval na nich, takže dopadá vedle. Tyto kameny vystupují jen málo z okolního terénu, mají hnědou barvu a když na ně dupnete, vynoří se bílá zemina, která už takhle zůstane navždy. Proto jsou ty čáry viditelné po staletí. Ideální terén pro uchování poselství času, postrádající ale vysvětlení, jak mohli Nazcové vytvořit z čar mnohdy kilometry dlouhých obrazce, které jsou většinou rozeznatelné pouze z nebe. Některé obrazce jsou pozorovatelné z pahorků nebo z hor, které obklopují poušť.
Jiné, hlavně ty největší z vyvýšenin, není možné spatřit a už vůbec ne je takhle obdivovat pohromadě. To lze jen z obrovské výšky. Otázkou tedy je, jak je dokázali vytvořit. Aby bylo možné udělat si celkovou představu o podobě největších obrazců a řídit práce při jejich tvorbě, museli by být vidět z vrcholu nějakého dostatečně vysokého kopce, ale takové se na této plošině nenacházejí. Takže zůstává pouze led. Ale kdo měl schopnost létat nad touto planinou před staletími? Legendy, předávané ústní tradicí Nazcu, hovoří jasně. Viracochové. Obrazce jsou vytvořeny s dokonalou přesností. Navíc jsou zoomorfní obrazce tvořeny jednolitou nepřerušovanou čarou, což je neobyčejně náročná technika. Dalo by se očekávat, že jsou novější a proto složitější, ale ve skutečnosti jsou naopak starší. Tudíž také logický předpoklad, že lidstvo se vyvíjí, zde padá. Jak to vysvětlit? Možná obyvatelům náhorní plošiny začala chybět nezbytná technická podpora? A znovu nám přichází na pomoc legenda, která podává zprávu, že Viracochové náhle odcestovali na neznámé místo. Viracochové, starověcí bohové, měli mimořádné technické schopnosti a uměli létat. Když zmizeli, Nazcové už nebyli schopni vyměřit a vytvářet zoomorfní obrazce. Pokračovali sice v tvorbě, ale omezili se jen na čáry a jednodušší geometrické obrazce. Až v moderní době jsme mohli pochopit to, co je na planině Nazca. První odhalil skutečnou povahu nepochopitelných rých, jakoby narýsovaných na zemi, americký geograf Paul Kosok. V roce 1939 přelétal nad touto oblastí v malém letadle. Vyslovil hypotézu, že se jedná o astronomický kalendář. Pak přišla věhlasná Němka Maria Reichová. Badatelka, s láskou peruánci nazývaná Signora de la Pampa, bojovala za ochranu tohoto výjimečného místa. Díky ní se dostal na seznam světového dědictví UNESCO. V městečku Nazca existuje sdružení a muzeum, které nese její jméno. Hrobka Marie Reichové je přímo v zahradě muzea. Podle Marie napřání jsme její tělo uložili do hrobky v muzeu. Chtěla tak zcela splynout s tímto místem. Být i po smrti v blízkosti čar a obrazců. Maria Reichová se věnovala studiu obrazců na náhorní plošině od roku 1949 až do své smrti v roce 1998. Její hypotéza patří k těm nejvýznamnějším. Existuje množství hypotéz, ale jednu z těch nejrozšířenějších vyslovila doktorka Reichová, která tvrdí, že se jedná o astronomický kalendář používaný pro zemědělské účely. Viktoria Nikítská žije v městečku Nazca a poznala Reichovou v posledních letech jejího života, když tato badatelka oslepla a byla upoutána na lůžko. Píše propagační texty o obrazcích na planině Nazca a vysvětluje turistům s pomocí jednoduchého modelu, který vytvořila, velké dílo Marie Reichové. Pavouk a opice jsou v přímé souvislosti se souhvězdími. Velké medvědice v případě opice a co se týče pavouka, tak se souhvězdím Orionu. Obojí pak souvisí s letním slunovratem.
Tímto způsobem se dal předpovídat příchod deště. Obrovský astronomický kalendář. Ale proč vznikal tak složitě? Jistě by stačil kalendář méně gigantických rozměrů s vynaložením menší námahy. Astronomický kalendář k zemědělským účelům by se musel vytvořit v krátkém čase, aby byl použitelný ještě za života tvůrců. Ale tady archeologové hovoří o období kolem 1500 let potřebných na jeho realizaci. Jaký smysl má vytvořit dílo takovýchto rozměrů, viditelné pouze z nebe? Bez této schopnosti se mnohé obrazce stávají nepochopitelnými a tudíž nepoužitelnými. Mnohé obrazce, jsou-li podrobeny ověřování na počítači, nemají vůbec žádnou astronomickou souvislost. A tak i výzkumy Marie Reichové odhalují jenom část tajemství Pampy. Zdá se, jako by záhadná postava zobrazená na úbočí pahorku zdravila někoho, kdo letí. Ale kdo létal v dávné minulosti? Záhada, která se zahalila do ještě hustšího závoje, když byly v posledních letech objeveny další obrazy a geometrické obrazce na blízké planině u města Palpa. Stylem se podobají těm z Nazky, ale jsou ještě starší a rozpoznatelné pouze z výšky při letu. V konečném součtu pokrývají obrazce z oblastí Nazka a Palpa celkovou plochu zhruba 600 km čtverečních a na jejich vytvoření bylo třeba přemístit tisíce tun kamene. V muzeu městečka Nazka jsou uloženy archeologické nálezy patřící kultuře Nazků, poslední, která vládla těmto místům před příchodem Inků. Ti je začlenili do své říše a zrušili jejich zvyky a tradiční oděvy. Nazkové dosáhli pozoruhodné úrovně umělecké, kulturní i technické, což dokládá například skvěle malovaná keramika, či složitý a dobře fungující systém podzemních akvaduktů. Tady ale žádné stopy, které by pomohly objasnit tajemství původu a významu obrazců na planině, nenajdeme. Kromě jediného kamene s rytinami nalezeného v jedné hrobce Nazků. Vypracování není tak dokonalé jako na kamenech z Ika a rytiny zobrazují obyčejné náměty z každodenního života Nazků. Ale proč Nazkové ryli do kamenů, když byli schopni malovat překrásnou barevnou keramiku a tkát látky, které pak jemně vyšívali? Možná to byl způsob, jak opakovat to, co viděli na pozůstatcích, které považovali za velmi důležité. Opět se tedy objevují kameny s rytinami, které byly také považované za kameny moci, ale možná také kameny moudrosti. Existuje nějaké pojítko mezi městy Ika a Nazka? Kronika z roku 1586, napsaná správním úředníkem Luisem de Monsonem, podává zprávu o tom, co říkali obyvatelé planiny. Ve velmi dávných dobách přišli lidé odlišní od indiánů, zvaní Virakočové, na toto území. Indiáni je poslušně následovali a ušli takový kus cesty ve vývoji, že to ještě dnes je patrné. Virakočové náhle odcestovali, ale slíbili, že se vrátí. Vzpomínka na ně byla natolik živá, že oklamala Inky a Aztéky, když se poprvé setkali s konkistadory. Španělé byli mylně pokládáni za vracející se bohy. To způsobilo, že hrstka mužů rozprášila nesrovnatelně početnější uskupení bojovníků. Ale kdo byli Virakočové? Je to mýtus, legenda nebo historická pravda? Byli opravdu inspirátory o něch velkých civilizací minulosti?
Tito bohové mohli být přeživší jedinci z nějaké vzdálené a zapomenuté civilizace, která dosáhla stejné nebo vyšší úrovně vývoje. Monsonova kronika a kámen s rytinami přidali další kamínek do mozaiky. Staré pověsti ztrácejí příchuť mýtů či legend a stále více se přibližují skutečným dějinám. Náhorní plošina Markauázy je ve výšce 4200 metrů. Leží v horách asi 80 kilometrů severovýchodně od Limy. Je dosud stále málo známá. Závěrečný úsek cesty vedoucí do San Pedro de Casta, posledního obydleného centra pod náhorní plošinou, je jako oslí stezka, která se zařezává do boků hory v délce asi 30 kilometrů. Projíždět po ní v noci bez průvodce znalého místního terénu je dost riskantní. Bylo zapotřebí ještě dalších 5 hodin cesty, než jsme dorazili do malé obce ve výšce 3200 metrů. Masová turistika ještě do tohoto drsného prostředí, které obklopuje náhorní plošinu Markauázy, nedorazila. Objevil ji peruánský archeolog Daniel Russo de los Eros v 50. letech. Byl přesvědčen, že zde byly vchody do mýtické sítě podzemních tunelů, které procházely celou Jižní Amerikou. Pozůstatky soch, vytvořených v dávných dobách neznámým a velmi vyspělým národem, přiřadil ke kultuře, kterou nazval Masma. Mohla by to být další stopa potvrzující, že tudy prošli Viracochové? Nálezy objevené Rusem jsou uloženy v malém muzeu v San Pedro de Casta. Pocházejí z osady Inků, kteří žili na Markauázy dlouho po zmizení tajuplné kultury Masma. Mezi nálezy jsou také mumie s výrazem ustrnulým v okamžiku strašlivé hrůzy. Možná jsou to ostatky uvězněných Inků mučených během španělské konkvisty. Z náměstíčka v San Pedru obvykle vyrážejí návštěvníci, kteří se chtějí dostat nahoru na plošinu. Stezka, která vede na Markauázy, je ještě náročnější než ta, kterou jsme přijeli my. Tato trasa se dá překonat pouze pěšky nebo se zvířaty, která nesou náklad. Jinak se zavazadla do výšky 4000 metrů, ve které se plošina nalézá, přepravit nedají. V jednom z nejvyšších bodů se nalézají první pozůstatky inského osídlení. Podle těchto rozvalin dostala plošina své jméno. Patří vlastně k nepříliš četným stavbám Inků, které měly 2 obyvatelná patra. Markauázy znamená doslova dům o 2 patrech. Daniel Russo de los Eros studoval nálezy na plošině 8 let. Trávil na planině vždy 6 měsíců v roce. Jeho malý domeček je dosud ve výborném stavu a je jakýmsi povinným cílem pro každého, kdo navštíví Markauázy. Manuel Olivares je zkušený průvodce a zná planinu dokonale. Doprovázel Rusa během let, kdy se archeolog věnoval studiu soch a podzemních prostor Markauázy. Ještě dnes dělá Don Manuel průvodce badatelům i turistům, kteří sem však přijíždějí jen vzácně. V roce 1952 jsem Daniel Russo přijel poprvé a vylezli jsme na Markauázy. Pracoval jsem s ním 8 let,
6 měsíců v roce. On byl týden v Limně a týden na Markauási. Takhle tu v oněch letech žil. Don Manuel doprovází návštěvníky planiny na místo, kde si budují základní tábor. Je to přírodní amfiteátr, který chrání stany před větry vanoucími na planině. Odtud to trvá zhruba hodinu ke vchodu do kanálu, o němž se Russo domníval, že je spojený s mýtickou sítí podzemních tunelů. To místo se jmenuje Infernillo, to znamená malé peklo. Vchod do kanálu je zhruba 7 metrů pod zemí a sestupuje se k němu průrvou mezi dvěma obrovskými skalami. V době, kdy pracoval pro Russa, sestoupil Manuel několik metrů, ale archeolog mu v obavě o jeho bezpečnost zakázal pokračovat v sestupu. Pro náš sestup ke vchodu bylo třeba se vybavit horolezeckou výzbrojí. Bohužel silné deště zanesly vchod blátem a sutí. Kdybychom ho chtěli zpřístupnit, museli bychom mít vhodné vybavení na kopání. Byly by to dlouhé dny usilovné práce. Ale tunely nejsou jedinou záhadou Markauási. Na planině se nacházejí také desítky tajuplných postav, určených a katalogizovaných Russem. Archeolog tvrdil, že technika používaná kulturou Masma při tvorbě soch ze skal Markauási je odlišná od jakékoliv jiné dosud známé techniky. Definoval ji jako organické sochařství, vycházející z velmi pokročilých znalostí a z jiného způsobu nahlížení na realitu. Způsob, ve kterém magické spojení mělo svoji podstatnou roli mezi nebem a zemí. Tady na Markauási lze nalézt zhruba 32 postav. Každá z nich v nás vzbuzuje zvědavost dopátrat se, jak bylo možné ji vytvořit. Podle mého osobního názoru je jasné, že to byli lidé po všech stránkách velmi dobře vybavení, s jinou mentalitou. Musela to být velice zvláštní civilizace s nesmírnými znalostmi. Russo přišel na to, že k tomu, aby bylo možné sochy vytesané ve skalách poznat, je nutné se na ně dívat ze správné vzdálenosti a úhlu, v naprosto přesně daném světle či stínu, jen v určitou hodinu a dokonce v různých ročních obdobích. Jinak jsou sochy nerozšifrovatelné. Tuhle skálu nazval badatel africký lev. Siluetu spatříme jen z určitého úhlu přesně stanoveného Russem. Pokud se na ně budeme dívat z jiných stran, neukáže se nám žádný rozpoznatelný tvar. Identifikace soch je obtížnější i kvůli přirozené erozi, protože od jejich vytvoření uplynula už dlouhá doba. Russo odhaduje, že je to období velmi dávné historie. Obecně se mluví o pradávné době před více než 10 000 let. To je čas, který už proměnil v prach jakékoliv nástroje a výrobky zanechané zde záhadnými sochaři. Je zcela nemožné provést jakékoliv rozbory. Tohle je Markauási a tohle je památník lidství. Přišli jsme, abychom si ho společně prohlédli a také mnoho dalších soch, které se zde nacházejí. Památníkem lidství ho nazval Russo, ale tato plastika byla známa již dávno.
Lidé, kteří tato místa obývali, ji nazývali hlava Inky. Je vysoká zhruba 25 metrů a je hodně poškozená erozí, ale profil je jasně lidský. Russo přišel na to, že když ji pozoroval z různých úhlů a v různých světelných podmínkách, objevily se další tváře různých rozměrů. Jsou zde zastoupeny všechny lidské rasy. Toho vedlo k tomu, aby ho nazval památníkem lidství. Ostatní plastiky na náhorní plošině jsou jasně identifikovatelné. Jiné, ukryté v tajuplné scenérii, čekající na ideální podmínky, za kterých se objeví před zraky pozorovatele. Značný počet archeologů nesouhlasí s uměleckým původem těchto soch. Tvrdí, že byly vytvořeny erozí a přirozeným působením povětrnostních vlivů. Russo, přesvědčený o správnosti svých závěrů, vyzval významné badatele, aby ho navštívili a studovali sochy. Němec Albert Gleseke, Francouz Marcel Orme, rakouský archeolog Hans Schindler Bellamy a Angličan Peter Allen souhlasí s Russovým tvrzením. Allen navštívil osobně Marka Uasi a když sochy uviděl, byl natolik zasažen jejich výjimečností, že prohlásil. Skutečnost, že jsou takto výjimečné, naznačuje, že bylo použito techniky, která není běžná. Vědecký svět se rozdělil na dva tábory. A opět si musíme položit stejnou otázku. Měly národy žijící v dávné minulosti na této náhorní plošině nějaké památky připomínající jim jejich původ? Inkové považovali toto místo za posvátné. Pedro Siesa de León, španělský kronikář doprovázející konkistadory, se jich ptal, jestli vědí, kdo vytvořil ta zvláštní díla na planině. Odpověděli mu, že to jsou díla lidí pocházejících zdaleka, cizinců s vousy a bílou kůží. Impozantní pozůstatky Chavín de Huántar se nacházejí zhruba ve výšce 3200 metrů v horách severního Peru. Jsou přisuzovány kultuře Chavín, jedné z nejvýznamnějších ve starověkém Peru. Je považována za kolébku následujících andských civilizací. Rozvinula se náhle kolem roku 1200 před Kristem a její vliv se rozšířil až do pobřežních oblastí daleko od Peru. Komplex je orientován ve směru východ-západ. Mezi stavbami vyniká velký chrám, který převyšuje okolí. Říká se mu El Castillo, hrad. Je postaven z kamenů různé velikosti i váhy a víceméně pravidelného tvaru. Stěny byly pokryty velkými kamennými dlaždicemi, někdy zdobenými rytinami v charakteristickém stylu kultury Chavín. Podobné rytiny spatříme na sloupech u vchodu do chrámu. A na některých dlaždicích opět z kamene na kulatém starověkém náměstí. Stěny hradu byly zdobeny více než 200 kamennými hlavami. V současné době zde zůstala na původním místě pouze jedna. Ostatní jsou uložené v malém muzeu věnovaném kultuře Chavín. Tady ve výstavní síni máme hlavy s hrdým výrazem nebo s výrazem úžasu. Provedené studie říkají, že tyto kamenné hlavy zobrazují obličeje osob, které se nacházely v tranzu. Měly halucinace. Jejich výraz děsil návštěvníky. Kamenné hlavy byly vsazeny a upevněny do zdi hlavního chavínského chrámu.
Náboženství národa Čavín bylo založeno na kultu jaguára a mělo původ v atavistickém svazku mezi člověkem a pralesem. Jak nám vysvětlil ředitel muzea, byli věřící ovlivňováni prostřednictvím praktik, při kterých se pravděpodobně používalo halucinogenů. Zvláštní, že národ s tak primitivním náboženstvím měl znalosti potřebné ke stavbě tak impozantních staveb, jako jsou v Čavínu. Nebo prostě jen obsadili již existující stavby, vybudované národem, který již dávno zmizel a který měl daleko vyspělejší znalosti? Hradu se také říká Starý chrám, ale když si ho pozorně prohlédneme, spíše než chrám připomíná obrovskou nedobytnou pokladnu. Mohutné zdi nemají okna a uvnitř nejsou žádné velké síně pro provozování obřadů. Podzemní galerie vede do malé místnosti ve tvaru kříže. Uprostřed se tyčí nejcennější a nejposvátnější předmět kultury Čavín. Žulový monolit, vysoký 4 metry, s vyrytou obrovskou antropomorfní postavou se zvířecími rysy. Tento styl je pro kulturu Čavín typický a představuje nejvyšší božstvo, boha jaguára. Monolit se jmenuje El Lankon, kopí. Ani chodba, kterou se vchází, ani úzká síň, do níž ústí, nejsou vhodné pro kultovní shromáždění velkého množství věřících. Ale božstvo musí zpravidla vidět co největší množství lidí, aby mohlo být uctíváno a zbožňováno. Kopii monolitu ve skutečné velikosti si lze prohlédnout v zahradě muzea města Čavín. Postava na monolitu je neuvěřitelně podobná zobrazení Viracochi. Vidíme tu opět bytost s krátkýma silnýma nohama, s vystouplým břichem a hlavou, která je disproporční vůči tělu. Může to být vše výsledkem pouhé shody náhod? Mohla by to být další stopa, kterou tu zanechali na své cestě mýtičtí Viracochové? Vchody na vrcholku starého chrámu a také dalšími rozesetými na různých místech se vstupuje do složité sítě podzemních chodeb, sálů, úzkých štol, větracích šachet, kanalizace a akvaduktů. Akvadukty jsou zanesené úlomky a sutinami, ale svého času čerpali vodu ze dvou řek, mezi nimiž je postaveno město Čavín de Uantar. Vačexa, která protéká nad městem, a Mosna, která leží o něco níž. Voda přitékala z Vačexy a kanály byla přiváděna až na velké vyhloubené náměstí před chrámem, ze kterého se vylila do Mosny. Mohl mít tak složitý vodovodní systém pouze rituální účel? Mohlo podzemí Čavínu tvořit část oné legendární sítě tunelů, které spojovaly starověká místa v dávno zapomenuté minulosti? Archeolog López potvrdil, že tu skutečně existují podzemní tunely, které vycházejí z Čavínu a směřují k dosud neprobádaným sídlům nacházejícím se v okolních horách. Dávní obyvatelé Čavínu popisovali tunely, které spojovaly jedno místo ležící asi 2 kilometry odtud směrem na severovýchod. A pokud to popisovali, tak je velmi pravděpodobné, že takové spojení existovalo. Jsme první, kteří se dostali s kamerou do některých dosud neprobádaných tunelů pod Čavínem. Chůze je zde nepohodlná a přítomnost netopírů ji ještě víc stěžuje. Síť podzemních chodeb je opravdu spletitá. Hypotéza, že by tohle všechno mělo pouze náboženské využití, se zdá být stále méně přijatelná.
Skutečně to vybudovali příslušníci kultury Čavín? Nebo se jednoduše usadili v již existujících stavbách, vybudovaných národem, který již dávno zmizel, ale měl velmi vysokou úroveň znalostí? Americký archeolog Ephraim George Squire se ve své knize o Peru, publikované v New Yorku v roce 1887, domnívá, že v dějinách Peru existovaly dvě odlišné kulturní epochy. Jedna velmi stará, s neobvykle vyspělými vědeckými znalostmi, a druhá mnohem mladší, jako třeba inská, na podstatně nižší kulturní úrovni. Mezi kulturami uplynulo velmi mnoho času, který je obtížné nějak vypočítat, ale jde o nesmírně dlouhou dobu. Je také přesvědčen, že složité peruánské památky jsou svědectvím vyspělé technologie, dědictvím zapomenutého národa. Tunely se táhnou do dosud nepoznaných vzdáleností. Nebude snadné je prozkoumat, protože procházet jimi je nebezpečné. Mnohé jsou poškozené nebo zasypané. Naštěstí jsou tady boční východy, které ústí na velkém centrálním náměstí. Záhada tunelu i komplexu v Čavínu patrně zůstane nevyřešená. Otázek týkajících se jejich skutečného původu ještě přibylo. Kdo je opravdu postavil? Profesor Walter Krigberg tvrdí. Nejstarší a nejvyspělejší civilizace předkolumbovské doby se objevují náhle, zjevně zbavené kořenů a přípravných fází. To může být vysvětleno pouze nějakým vnějším impulzem, který ovlivnil starověkou Ameriku. Vnější impuls. Přesně tak se to předává ústní tradicí od předkolumbovských národů. Legenda praví, byli tu Vyrakočové, lidé velkých znalostí a mimořádných schopností, bílé pleti a svousy, aby znovu připravili cestu civilizaci po velké potopě. Na českém znění spolupracovali Daniel Macho, Ladislava Kosová, Květa Smoláriková, Lukáš Hlavica, Vladimír Kudla, Alfred Strejček, Zuzana Trimlová, Ladislav Krýsl, Alena Veverková, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2010.